Takže čau, jsme lidi, zdravím vás Regin u dalšího challenge s Anet. Jsi Aneta, že jo? Ne, jsem Regin. Jsi Regin, to jsem já. A dneska jdeme dělat Chubby Bunny. Akorát, že my máme šmouly. Jo, bez šmoulíky. A bez tačky šmouly a bez kuchaříka. A nevím, jestli to jsou šmoulové, tohle to. To nevypadá jako šmoule. A jako to. Tak jo, první začínáš ty nebo já? Chubby Bunny. Je to strašně veliký? Chubby Bunny. My jsou strašně veliký. Chubby Bunny. Chubby Bunny. No, když to nedávám. Chubby Bunny. Už byla na to křeče. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Máš škrté? Chubby Bunny. Takže on je v tom profí. Chubby Bunny. Já to vypravím. Ty máš čtvrtý, že jo? Pátý, jo? Já si do prázku dotváří. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Ale to je pravda. Dneska zlato. Ještě je. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Jsme zpátky, já jsem jich dal asi 3 nebo 2 navíc, 9. 9. A Aneta tam je prostě jak začínáš. No, už zase? Jo. Chubby Bunny. Dáme to jednou a naposled. Třeba si jich dáme víc. Máš modrý jazyk. Jo, a ty taky. No vidíš, Chubby Bunny. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Máš to tady, co? Už jsem si myslel blbě. V žaludku. Hnus, strašně moc sladký. Chubby Bunny. Nesmíš se. Chubby Bunny. Nesmíš se. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Chubby Bunny.
vlastech. Já se teda myslím. Chceš přebalit? Ale já budu mít lehkavý vlasy. Ne, ne to tak. O bože! Já jsem jí tam pak rozesmál, takže ona ten 11 přece jenom nedala. Ale já měla 10, takže jsem dala... Já 10. Jsem jako Gogo. Gogo jí dal 11. Že jsi říkala 10. Gogo jí dal 11. A ten jeho kamarád, tak máš se mnou, tak jí dal 3. Kdybych se nerozesmál, tak bych jí dala hodně. No jasně, to... Tak je to 1-1, první kolo jsem vyhrál já. Druhý ty. Takže to je 1-1. A to si bude teď rozhodovat, kdo celkově vyhrál vinný. Nový challenge je u... jako u mě. To vodou, že jo? Bude to prostě s vodou, sami uvidíte. Tady dělám si srandu. Čaby bany. Haribo je veselý pro děti a mladiství. Toto si pamatuju ještě z reklamy tohle. Vždycky reklamo na značku Haribo. Haribo je veselý. Haribu. Ne. Ne. Jo, bůh, kráva. Jo, ti to pak vidím. Takže pokud se tady líbilo, tak to like, koment a zatím čau. Pepe.